Počkej. A ne celé, nejde to tam celé. Detail. Půlku toho fermetu tam nalít. Ještě. Jo, A půlku šepsu. bacha na pěnu, pičo. Tady je ten mixér. Borman. Cip. No mi šli ben jedno pivo na dnešek. To je od matka? Mhm. Počkej, jak chodíš na ty alko a chlastáš, jo? No co? Co, to si mám píchat nebo co? No. Třeba. To jsou takový slušný asi. Piču. Detail zase. Mám ti to držet, pičo, počkej, nelít. A to budu držet. No, tak jdi. Mě by stačilo, kdybys mi říkal kolik. Perfektní spolupráce. Jo. Všecko dokumentujeme. Všecko udáme. Bylo, mi to pošle, že? Klidně. Dal už si mi to ICQ? Víte já. Jo, no, ty jsi mi to ještě nedal. Tak se píš. No tak to je těžko. Jo, tak ti... Tam blboví. Já taky On to je... Jste oba dva těžší. Dobré, už tam nejde. Dáme to slabší. Víš, ať to Michal nenamrdá hned. Promíchátor. Pojď, to bude málo, ještě to bude silné moc. Ne, nebude, ukaž Tak to nebude jak Bavorák, vole. To je ještě moc tmavé. Piču bavorák, to je dobré už, vole. To může k tank, piču. Asi. To je než 4000 milion, kuchnu. Jo.